Tady jsem šťastný, tady to mám rád, tady jsem doma. Ahoj patrioté, dnes stojíme zde před touto budovou, kde čeká náš další řečník. Daniel Morris je ředitelem dopravního podniku Ostrava. Jeho vizí je vytvořit nejmodernější dopravní podnik v České republice. Inspiruje se v zahraničí a říká, že doba autonomních vozidel MHD nastane dříve, než si myslíme. Platby kartou, modernizace tratí, jednotná zóna či asistenti přepravy jsou teprve začátkem cesty transformace 2miliardové firmy s 2000 zaměstnanci. Dle jeho slov musí hromada doprava lidí bavit. Dobrý den, pokud chcete vědět, co čeká městskou hromadnou dopravu v Ostravě, jak se bude veřejná doprava vyvíjet v budoucnu, tak přijďte na setkání patriotů 5. října.